Co mají společného Stanislav Grof, reality shows a americký festival Burning Man, ovšem jsme vysílali v Art Café. Laďte nás každý všední den od 16.05, máme za sebou jeden rok, 250 dílů a aktuálně budeme 1. října vysílat ze střechy pražského paláce Lucerna. Přijďte se podívat, naším hostem bude František Skála.